šmudra a čururu, čiru nám čiru zábavu. Já jsem šmudla. Já jsem kilo. Krásně, je to taky tvoje. Já jsem tu. Já jsem Čurulum. Já jsem Šmudla. Já jsem Šmudla. Šmudla a Čurulum byli kamarádi. Když jsi kamarád, tak to si s námi hrát. Když jsi kamarád, tak to si s námi hrát. Když jsi kamarád, tak to si hrát, to si hrát. A to pak, že nás můžeš napodobovat. Ňa, ňa, ňa. Mňuf, mňuf. Pink, pink. Cink, cink. A Šmudla měli svůj stín. Tak běž zpívat. Běž ho. Kamaráde. Pojď. Tak. Tak. A když začít. Dokou pes. Přes ovoš. Přes zelenou louku. Přes za ním. Myš bebeč. Pelou na klobouku. Pejsku náš. Co děláš? Jež tak vesel, takhle bek vyblám. Jež vychlám. Hop, vím sám. Vím sám. Hop, a skákal takhle. Povídá Šmudle Čurulum, na svěpůření koťatům. Šmudla se ťukla do čela, to směl udělat už včera. Čurulum ptalo se Šmudle, neviděla stady znovu. Šmudla mu řekla, třeba je v polívce. Thank you.
Hola. Kdo nás vymyslel? Margot. Kde o nás napsal? Když byl ve vězení. A on něco ukradl? Ne, ale nesouhlasil s tím, že si nemohl dělat, co chce. Kdyby mi někdo zakázal mít doma zahrádku a kočičku, to bych odjela do nějaký země, která je daleko a není to náš stát. A tam bych se si to pořídila. Kdyby mi někdo zakázal hrát hokej, tak by jsem se stejně hrál doma. Já jsem taky rodina Petové, vím kočku na záhalu, jsem odjel autem a taky na zem jsem si kutalem a taky jsem si nadal do kladiva. Kdyby někdo zakázal mít děti, tak by se odjela hodně daleko. Kdyby mě někdo zakázal si kupovat knížky od dinosaury nebo dinosaury, tak bych já umím vzat, tak bych si já psal svůj. Kdyby mi někdo zakázal švíjet si třeba věvanečky na nějaký papír, jako je ten mě, na něm mám věvanečka, a je teď. Já to dělám. Jo, vidíme ho. A co bys udělal? Teď by se mu řekl, hej, ty mi nemůžeš rozkazovat, co by mě to zakázal malovat, ale by se mu řekl, že se to nedělá a prostě by se ho porušil. Jo, to se říkám. A komu ty pohádky psal? Všem tetám. Františce a Malutě. Pohádka pro Františka. Jenom baterky, baterky, žádky, baterky. A já prosíme, na chvíli by bylo tmu. Skoro tmu. Skoro tmu, takže já jsem. Ještě vydržte, žele. Ta krajina byla v lahvi. Po osikových listech lezly červené berušky a každé ráno zpívaly. Zelená je zdravá barva, ať je to brouk nebo jarva. Hned jak najdem ti v držíci, sebe hrdí rychle říci. Strčíme jí do pusy, ať se v puse udusí. V té lahvi bydlela čarodějnice. Prosíme za ní světlo. Děkujeme. Zase nebude. Zase tam bydlí čarodějnice. Tam bydlí čarodějnice. Pardon. A ta je vždycky hrozila. Co to jíte, Berušandy? Jako malá, nikdy totiž nejedla nic zeleného. A nevěděla proč, ale teď si vyčarovala pitný hrašek. Hrašek. A nalila do něho vodu na polévku, na hrachovou polévku.
Hodně vody na pole. A strčila do hrnce svůj pařák a přitom si zpívala. Proč nemluvíš čarodějnič, proč nemluvíš čekanič, lidé nevěří už na nic, ať je zima nebo pryč. Za chvíli to v hrnci začalo bublat. Když byl hrák vařený, přišla první návštěva had Pepa. Pak přišel had Ríša. Za chvíli se připlazila hadice Matilda. Džin David. Čaroděj Matěj. Strašlivý Voldemort. Voldemorta není vidět. Ještě blíž k nám. Super, díky. Přiletěl i duch Aneška. Za ním duch Vicky. A strašlivý kostlivec. A jako poslední přiletěl na oběd tři ocasí létající jelen. A všichni se spolu s čarodějnicí pustili do Ale to nevěděli, že čarodějnice a podobná havěť hrách jíst nesmějí, protože hrách je zelený. A zelená barva dělá strašidlům hrozně zle. A zelený a kulatý jim dělá úplně vůbec nejhůř. Jen polévku dojedli, začali se nafukovat. Nafukovali se pořád dál a dál, až praskli. A tak si, Františko, i vy ostatní pamatujte, že co je dobré pro holčičky, nemusí být dobré pro strašidla a naopak. Dobrou noc. Krásné dopoledne přejeme. A my bychom chtěli moc poděkovat Sobotce za pozvání, poděkovat dětem, že byli úžasní a že toto s námi šli, vám rodičům, že máte tak skvělé děti a dobře to děláte. A uvidíte to, co jsme tady vytvořili společně za týden, je to příběh tady z téhleté knížky. Raisa a Tygr od Vareny Kouské, takže tak a děkujeme i Prokopovi a Tondovi, kteří jsou na táboře, takže taky s námi byli. A to je všechno. Užijte si to. Thank you.
Uprostřed džungle stál domek a v něm bydlela Raisa. Raisa měla zahrádku, o kterou se s láskou starala. Pěstovala květiny, zeleninu a bylinky. Raisa nikdy chodila do džungle, aby si popovídala se zvířaty. Sbírala u toho léčivé rostliny, jedlé květy a kořínky. Jednou ale v džungli zahlédla zvíře, které do té doby nepotkala. Byl to tygr. Zahlédla dvě žhnoucí oči, jak se z džungle dívaly přímo na ně. Od té noci Raisa neměla klid. Běžela hned domů, zavřela dveře a rozhodla se, že už do džungle nepůjde.
Tak to tedy ne! Moji zahrádku nikdo ničit nebude! Žádná past nebyla úspěšná, ale aspoň už Rajsa věděla, že se s tygrem musí setkat tváří v tvář. Proč jsi zničil můj zácný kešmálmaj? Protože jsem měl hlad. A proč mají celou zahrádku? Protože jsem měl hlad. A to jsi nemohl ulovit cokoliv jiného? V tomhle pralese už nic jiného tak snadno sehnatelného není. A kde mám si nové semínka? Tam, kde se je sehnala poprvé. Přinesla mi babička. Tak tam, kde je sehnala ona. Sehnala je hodně daleko u moře. A jak bych se tam dostala já? Úplně sama. Tak se tam vypravíme společně. Domku Rajsa udělala tygrovi pelech pod postelí a uvařila čaj.
V tu první noc, kdy Tygr bydlel u Rajsy, jim dom svítil měsíc a z džungle se ozývaly dobře známé zvuky. Nastává okamžik ještě poděkování a vlastně loučení. Já bych hrozně ráda poděkovala všem lektorům dětských dílek a poprosila bych je, aby si přišli k nám, abyste je viděli i vy, protože oni jsou vždycky ve stínu. Čerpali jejich práci a to jsou Jitka, ne, Eliška Míšková a Karolina Kajskojová. To je výtvarná dílnička, hudební výtvarná, které byly odpoledne. Moc vám všem děkujeme, že jste přijeli a že jste s námi tady strávili celý týden a za vaši práci děkujeme. Neskončil, tak tady končí oficiální část. Tímto považujeme 68. ročník za skončený. A 69. šrámkovou sobotku za zahájenou.